si někdy blízko. Peťanovu kamarád. Jo, neznám. Tome! Ale vy budete chtít buřty. No. Míro, ty budeš chtít buřta. Jak to lečilo krásně. Ani ty, Míro. Nemáš ségru starší? A kolik je? Tak já. A to tvoje ségra má ještě ségru? Ne, ta 11 je akorát. Tome. S tebou už nevím, mladý. Jezdím na tu Ty jsi ani nevěděl, že ty to praždí do hlavy. Počkej, běží ode mě. Ty jsi nevěděla, Barčko. Kámo, ty jsi Jerry zabiják, ty jo. Já jsem chtěla nejzabijal, to je jasný. V kolik jdeš spát? Na vám mě vyzkoušet. Bude žabka 2, ale. Žabka 2. Nám to chybí, Ale neznáš žabku? Hej. Ne, ale no. Žabka